No, tak som tu. Pavučina. Dúfam, že tentokrát to sympózium plastických chirurgov dobre dopadne. Minulé tá súťaž krásy, a to bola katastrofa. Keď mi pri tej piruete odpadol nos, to asi za tomu strhli tých 50 bodov. Meškám, zase sa na mňa budú všetci pozerať. Ale aspoň vlasy som si odmastil. Už je tady. Chci mít nos jako on. A ty nastřelovací vlasy. No, hned se cítím lepšie. Jde pozdě, alespoň ty vlasy si mohl umýt. Já jsem si ich umýl. Trikrát, aby si věděl. A blond už nie je v móde, tak ticho. Lesknou si jak moje pleše. Řekni mu o tom Harovi. Tak už to vybal. Vážený, dovolte mi predstaviť vám nový typ plastiky, testovanej na hadoch. Lidských jsem už dost, to ne? A vůbec, viděli jste někdy, že by hadi měli nějaký nos? To... A nemohl bych mít nos třeba jako Cyrano z Bergeraku? Alebo Depardieu. Nos hodně lepší jako Michael Jackson, kterého máte teraz. Bezme mu museli nosné dírky prepichovat prútikom. Alebo si už vyberte Barbaru Streisand, pane. A nebo si vám ten můj. S mým nosákem to vyhrajete, určitě. To někdy. Takovej malej frňáček v žádném případě. Už to vím. Budu mít nos jako Pinokio.